16.20 Cesta nahoru. Expozice Trichtýř doby. Žádná historická událost nespadne z nebe, žádná netřeskne v dějinách sama o sobě, bez příčin, bez souvislostí. Expozicí pro české povstání, bitvu na Bílé hoře a staroměstskou exekuci byl politický a náboženský vývoj v Českém království při nejmenším od vlády Rudolfa II. I když barvitý obrázek rudolfínské Prahy sliboval, že by se Praha díky kultuře i politice mohla stát skutečným mocenským centrem říše, v jejím čele stál neaktivní a nemocný člověk, který tyto možnosti nenaplnil. Zásadní roli hrálo od rozmachu reformace náboženství a klíčovým okamžikem byl bezesporu majestát císaře Rudolfa II. z 9. července 1609. Ten měl garantovat náboženskou svobodu nejen šlechtě, ale i poddaným. Majestát se dá považovat za úspěch stavovské nekatolické politiky. Celá země ovšem vstupovala v roce 1609 do dramatického desetiletí, jaké království dlouho nepamatovalo. Nemocný císař Rudolf II. byl pod tlakem svého bratra Matyáše i českých stavů. Rozhodl se pro riskantní krok, když do své země pozval na počátku roku 1611 vojsko arciknížete Leopolda Pasovského. Pasovští vojáci vyvolali odpor stavovské obce, která svolala vojsko a na situaci zareagoval i král Matyáš, který vytáhl s vojskem ku Praze. Pasovské vojsko se pod všeobecným tlakem stáhlo. Pro Rudolfa II. bylo toto dvouměsíční dobrodružství definitivním politickým koncem. Byl donucen k abdikaci a českého trůnu se v květnu 1611 ujal jeho bratr Matyáš. Pro budoucnost byla zásadní otázka následníka českého trůnu. Za nástupce Matyáše byl vybrán rodinnou radou jeho bratranec Ferdinand Štýrský. Nástupnictví Ferdinanda předložila panovníkova strana na jednání zemského sněmu v červnu 1617, kde bylo většinou stavů přijato. Někteří radikálové sice protestovali, ale byli v menšině a Ferdinand Štýrský byl 30. června 1617 korunován na českého krále. Vzhledem k tvrdému postoji Ferdinanda vůči protestantům se po roce 1617 začala vyostřovat situace. Symbolickými místy se staly luteránské kostely v Hrobu na Teplicku a Broumově. První z nich byl dokonce na rozkaz vrchnosti zbořen v prosinci 1617, druhý v roce 1618 uzavřen. Stavové se obrátili na Matyáše s žádostí o nápravu a svolání zemského sněmu. Císař ale zaslal v březnu 1618 takzvané těžké psaní, ve kterém pod přísnými tresty zakázal sněm. Čeští stavové čekali vyjednávání. Nečekaně však přišla tvrdá odpověď. Kolize defenestrace. Česká protestantská šlechta vyčítala tvrdý panovníků v postoj skupině katolických šlechticů, kteří podle nich stáli za nekompromisním dopisem. Šlo především o místodržící Zdeňka Vojtěcha Popela z Lobkovic, Jaroslava Bořitu z Martinic a na Smečně a Viléma Slavatu z Chlumu a Košumberka. Stavové svolali s ním i přes zákaz krále a během něj došlo k tajné poradě radikálů a rozhodnutí o manifestační akci. 23. května 1618 proběhlo na Pražském hradě v kancelářích místodržitelů vzrušené jednání. Jen malá část přítomných věděla, že má dojít ke zcela zásadnímu činu. Jejich krok neměl být jen manifestací ale strůjci defenestrace zjevně počítali se smrtí Martinice i Slavaty. Během vyhroceného jednání přečetli připravený rozsudek a pak se chopili překvapeného Martinice a svrhli jej z okna. Následoval Vilém Slavata a poté ještě písař Fabricius, který stavy vyzýval k mírnosti. Nikdo z vyhozených se však smrtelně nezranil. Nejvážnější zranění měl na hlavě nárazem ořímsu Slavata. Čeští stavové počítali se zahraniční pomocí, ta však byla poměrně slabá a Sasko i Anglie mlčeli. Navíc se proti silovému řešení a sporu vyjádřil Moravský zemský sněm. V červenci 1618 posílil své mocenské pozice na dvoře nemocného císaře Matyáše nástupce Ferdinand Štýrský, který se rozhodl řešit situaci v Čechách vojensky. V srpnu 1618 vpadl do Čech s vojskem. I když byl odražen, Události se od politických vyjednávání a propagandy posunuly ke skutečné válce. Na české straně se výzvy k umírněnosti ztratili v ruchu válečné kampaně. Padlo rozhodnutí hledat jiného krále. Čeští stavové vsadili na falského kurfista Friedricha, doufali v pomoc protestantů v říši nebo pomoc Friedrichova chána, anglického krále Jakuba. Nejprve došlo k sesazení Ferdinanda II. a poté s něm zvolil 26. srpna 1619 Friedricha Falského českým králem. Volba Friedricha Falského ale vzbudila rozpaky. Anglický král Jakub I. měl dokonce potřebu informovat španělského krále, že se nejedná o krok anglické politiky v Evropě. Anglie také neposkytla povstání očekávanou pomoc, stejně jako Nizozemí. Navíc novému králi se podařilo několik nešťastných kroků, jako byla například očista chrámu svatého víta od údajných dokladů modloslužebnictví prakticky tak došlo v předvečer Vánoc 1619 k drancování chrámu, ničení a pálení obrazů i reliéfů. Král marně hledal skutečné spojence. Sedmihradský gábor Betlen byl nevyspytatelný, manévroval od císaře opozici. Dokonce došlo k námluvám z Turky. V dubnu 1620 se v Praze objevilo jejich poselstvo, ale dohody uzavřeny nebyly. Velká očekávání nebyla naplněna, české povstání se ocitalo v izolaci. Krize, bitva Vojenské akce mezi léty 1618 a 1620 neukazovaly na jednoznačnou převahu žádné ze stran. Na podzim 1619 si lépe vedla stavovská armáda, když obsadila Moravu a vytlačila generála Bukoje na území Dolního Rakouska. Dokonce došlo v listopadu 1619 k obléhání Vídně, které však bylo neúspěšné. Když se vydal Friedrich Falský na konci ledna 1620 na Moravu, Slezsko a Dolužice, byla Morava napadena polskými oddíly. Situace byla vážná, selhala politická jednání a český král i stavové byli bez podpory a bez peněz na vojsko. Katolíci v zemi se cítili ohroženi na životech. Lidé zakusili tíhu nových daní na válku. Jediný úder mohl znamenat konec. Od jihu Čech nastoupila na podzim 1620 vojska Katolické ligy pod vedením Maximiliána Bavorského a císařské vojsko generála Bukoje. V listopadu 1620 se vojska od Rakovníků přiblížila ku Praze. Státy v 17. století neměly stále armády, jaké známe dnes. Skutečná vojenská moc byla budována až v případě války a byla postavena na obchodním vztahu mezi válčícím a vojenskými podnikateli. Pluk byl tak ve skutečnosti firmou, kterou vlastnil vojenský podnikatel za účelem zisku a případně k získání politických výhod, což byl případ třeba Albrechta z Valštejna. Vojáci se pak často rekrutovali z řad nejnižší třídy, důstojníci oproti nim většinou pocházeli ze šlechtických rodin. Během třicetileté války definitivně převážily výhody střelných zbraní nad chladnými zbraněmi užívanými zblízka. Klesl význam jízdy. Začala dominovat pěchota, používající vysokou palebnou sílu. Dělostřelectvo stále nehrálo prim. Tehdejší děla byla příliš těžká a nepohyblivá. Prostor byl místo nich dáván střelcům s mušketami. Jakkoliv se samotných bitev účastnila jen relativně malá skupina profesionálů a dobrodruhů, představovalo jejich vydržování obrovskou zátěž. Na relativně vysoké žoldy někdy nebyly peníze a vojáci se dopouštěli ještě většího drancování. Dovolit si podobné výdaje mohli jen ti silnější a tak vznikaly větší státní celky s organizovanou zprávou, která vybírala daně. Státům se přestali vyplácet žoldnéři a začaly vydržovat stálé armády. To vše dohromady vyvolávalo poptávku po vzdělaných specialistech, které mohlo dodat jen kvalitnější školství. Když všeobecné vyčerpání konečně dospělo k vestfálskému míru, hlavní ingredience moderního státu byly k dispozici. Státní aparát, organizace, daně, stálá armáda. Katastrofa. Exekuce. Den po bitvě už bylo všechno jinak. Prahou šel dlouhý průvod v čele s Friedrichem Falským a královnou, za nimi generálové, zemští úředníci i někteří šlechtici. Opouštěli Prahu. Vítězná armáda mezitím začala plenit pražské domy. Mnoho z těch, kteří skončili později na popravišti, se ani tehdy nepokusilo utéct. Místo toho se poražení vydali za Maximiliánem Bavorským, který pobýval v prostorách Pražského hradu, aby požádali o milost a zachování stavovských svobod. Maximilián jim slíbil ochranu, i když věděl, že nemůže mluvit za císaře. Kromě krále opouštěla zemi i část předáků povstání. Indřich Matyáš Hrabě Turn se pokusil udržet Moravu, ale moravské stavy dali přednost jednání s císařem. Václav Vilém z Roupova, prezident stavovské vlády, jel doprovodit prchajícího krále Fridricha za hranice, ale neriskoval brzký návrat. O něj se pokusil až o jedenáct let později, v roce 1631. Někteří účastníci povstání s návratem nespěchali, byli tak odsouzeni k trestu smrti v nepřítomnosti. Část uprchlíků z Čech našla azyl v Saské Pěrně, ležící pouhých 20 kilometrů za hranicemi místodržící Karel z Lichtensteina měl dost práce s pacifikací Prahy a s návratem k poměrům před rebelí. Už 1. prosince 1620 ale dostal od císaře Ferdinanda list, aby střežil hlavní organizátory povstání a nedovolil jim uprchnout. V první fázi však byli zatčeni převážně jen ti, kteří vedli politická jednání. Obecně nikdo z účastníků povstání nepočítal s hrdelním procesem. Vítězné straně bylo od počátku jasné, že nesmí být k poraženým schovývavá. Byl vytvořen soudní tribunál v čele s Karlem z Lichtensteina a prokurátorem Přibíkem Jeníškem z Újezda. Nejprve chtěl císařský dvůr 51 hrdelních rozsudků. V prvních návrzích bylo i čtvrcení zaživa. Jména odsouzených se proměňovala podle toho, kdo měl či naopak neměl vlivné přímluvce. Z původně 43 odsouzených jich byla řada omilostněna, respektive odvedena zpět do vězení. Několika šťastlivcům, například Vilému Zlobkovic, navrhl tribunál prominutí trestu smrti. Theodor VI z Otensdorfu dostal milost přímo na popravišti, jako jediný. Dne 21. června 1621 v pět hodin ráno začalo na staroměstském náměstí děsivé divadlo. Trvalo více než čtyři hodiny a popravčí kat Jan Midlář při něm stupil čtyři popravčí meče. Během stínání kat ještě oběsil tři odsouzené. Tělo Martina Fruvajna z Podolí, který spáchal sebevraždu ještě před exekucí, bylo podle původního rozsudku rozčtvrceno popravit v srdci Evropy 27 lidí, byla však i v 17. století zcela mimořádná událost. A nic na tom nemění fakt, že ačkoliv mluvíme o 27 českých pánech, tak z panských rodů tam byly pouze tři první. Následovalo sedm rytířů a 17 měšťanů. Exekuce na staroměstském náměstí nebyla jen krvavým divadlem. Odsuzující i odsouzení byly často příbuzní nebo blízcí přátelé. Herman Černín měl mezi odsouzenými bratra Diviše a přítele Krištofa Haranta, jehož ženu si později vzal. Hlavy dvanácti popravených byly vystaveny na staroměstské mostecké věži a pohřbeny byly až v roce 1631. exil a emigrace. Kromě aktivních účastníků povstání, kteří se obávali odplaty, do exilu zpravidla nikdo moc nespěchal. Většina čekala, jak se situace vyvine a teprve, když nebylo zbytí, došlo k odchodu. Zlom nastal roku 1627 s obnoveným zřízením zemským. Tehdy šlechtici i měšťané, kteří nebyli ochotni opustit nekatolickou víru, museli opustit zemi. Odcházeli ovšem i poddaní, což komplikovalo situaci vrchnostem. Oproti tomu saský kurfist Jan Jiří vydal téhož roku nařízení o vstřícném přijímání exulantů. Jak doba v emigraci narůstala, dostávali se exulanti do materiální nouze, města v pohraničí se plnila cizinci z Čech a soucit starousedlíků pomalu ustupoval starostem o vlastní existenci. Nakonec i kurfist požadoval po českých exulantech přísahu věrnosti i zvláštní poplatek, takzvaný Schutzgeld. Život v exilu byl pro všechny exulanty strastiplný, ať už materiálně nebo duchovně. Velká část exulantů zamířila do Pirny, saského městečka vzdáleného 20 kilometrů od zemských hranic. Saský kurfist Jan Jiří jim příliš neduvěřoval, ale přesto jim povolil konání bohoslužeb v českém jazyce i zvolení českého faráře Samuela Martinia z Dražova. Martinius měl zároveň dohlížet na to, aby byli v Pirně přijímáni jen pravověrní luteráni. Poměrně brzy se tak rozhořel spor mezi exulanty samotnými. Na jedné straně se ho účastnil právě Martinius, na druhé straně bránil české bratry Jan Amos Komenský. Spory, které probíhaly v předbělohorské době v Čechách a na Moravě mezi luterány a českými bratry, v exilu dále pokračovaly. Ale třicetiletá válka nebyla idyla doby Rudolfa II. Sasko bylo stejně luteránsky vyhraněné jako habsburské země katolicky. Válka pokračovala a pro snahy o smíření nebyl ani prostor, ani zájem čeští pobělhorští exulanti se snažili udržet v povědomí válčící Evropy a snažili se pohnout veřejné mínění na svoji stranu. Český pobělhorský exil nedokázal vytvořit jedno centrum, byl jen malou skupinkou ve víru války a podle toho také dopadl. Navzdory snahám výrazných osobností, jakou byl například Jan Amos Komenský. Situace na bojištích 30. leté války se měnila každým okamžikem, a tak v roce 1631 vpadl saský kurfist Jan Jiří Saský se svým vojskem do Čech. Když saská vojska pronikla neobsazenými Čechami až ku Praze, město se opět vzdalo. Spolu se saskými vojsky se vrátilo do vlasti mnoho exulantů, kteří se pokusili ujmout zpět svých majetků. Z Prahy byly opět vyhnáni jezuité. Karlova univerzita i Týnský chrám přešli opět do rukou protestantů. Do čela univerzity byl jmenován luterský kazatel Samuel Martinius z Dražova. Hlavy popravených byly sneseny ze staroměstské mostecké věže, kde byly vystaveny od roku 1621. Lepky byly uloženy do zvláštních schrán a odneseny zřejmě k týnskému chrámu, tam jejich stopa mizí. Osud jediné hlavy je známý, hlavy Šlikovi. V roce 1622 si sejmutí lepky vyprosila Šlikova vdova. Poté byla lepka uložena do hrobky. Exulanti se netěšili velké důvěře obyvatelstva a po necelém roce byli vytlačeni z Prahy Albrechtem z Valštejna. Život se vrátil do pobělohorských kolejí. Druhý život Bílé hory Už během stavovského povstání se katolíci i evangelíci snažili vytvořit svůj co nejpozitivnější obraz pro příští generace. Evangelík František Palacký se Bílé hoře vyhýbal, chápal ji jako tragédii. Podobně ji vnímali nacionálně orientovaní dějepisci 19. a 20. století. Josef Pekas naopak soudil, že na Bílé hoře zvítězila vývojově vyšší románsko-katolická kultura, což pozitivně ovlivnilo další vývoj v českých zemích. Nejnovější bádání se zaměřilo mimo jiné na průběh bitvy, jímž se zabýval francouz Olivier Chalain. Bílá hora byla vždy atraktivní pro autory belletrie. Tívní hledali paralely k traumatům současnosti a nabízeli čtenářům naději, že i velmi tíživou dobu lze přežít. K zakotvení tragického obrazu Bílé hory v české historické paměti přispěl Aloisí Rásek, ale také Zygmunt Winter. Obraz Bílé hory rezonoval i v básních a v písňových textech. Postupně převládlo i zde jednoznačně evangelické hledisko a s ním i poetika porážky. V malířství se bílá hora dočkala mimořádného zjednodušení a zároveň všeobecné srozumitelnosti. V historizující malbě 19. století zakotvilo několik dramatických a tedy i divácky atraktivních motivů: defenestrace, král Fridrich obědvající během bitvy, staroměstská exekuce, odchod evangelíků v čele s Janem Amosem Komenským do exilu. Nic z toho však nemohlo konkurovat zachycení Bělohorské bitvy, které mělo zpravidla dvojí podobu. Buď šlo o poslední boj Moravanů u Zděletohrádku, anebo o pusté bitevní pole, jemuž dominovala ikonická silueta hvězdy. Potřeba vymezovat se proti Habsburské monarchii připomínáním historických křivt po vzniku samostatné republiky zeslábla. Na bělohorské pláni dnes stojí jen skromná mohyla, pořízená roku 1920 péčí sokolské podbělohorské župy. Bílá hora přitahovala pozornost autorů divadelních her i filmových scénářů. V 19. století byly akcentovány nacionální tóny a tak ku příkladu Eliška Krásnohorská v dramatu Harantova žena nabídla divákům sice a historický, ale o to poutavější příběh Krištofa Haranta jako uvědomělého vlastence. Dramatik Oldřich Daněk Bílou horu využil jako paralelu k realitě normalizačního Československa. Scénárista Vladimír Kerner zase jako univerzální ilustraci střetu intelektuála s dobou v níž lze se ctí zemřít, ale nikoli žít. Bílá hora zdárně zakotvila i v komiksu. Má totiž všechny předpoklady pro jasné, sdělné a tedy úspěšné komiksové stvárnění, totiž silný příběh, jehož aktéry lze redukovat na hodné evangelíky a zlé katolíky. V tomto duchu se s komiksovým obrazem Bílé hory setkávala v 80. letech 20. století generace husákových dětí v obrázcích z českých dějin a pověstí. Na malou plochu čtení pro děti autoři efektivně skoncentrovali jeden z nejzakořenějších českých mýtů. Obdobná interpretace Bílé hory přetrvala i po roce 1989, například v dějinách udatného českého národa od Lucie Seifertové. Vykročení z tradičního schématu nabídly až populární oprázky, kde se Friedrich Falský jmenuje Fridex Falsky, a na Bílou horu přichází jako lyžař. Jehož jediná sezóna v národním týmu končí debaklem.